Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Prezident republiky Petr Pavel s manželkou přijeli na dvoudenní návštěvu Plzeňského kraje. Druhý den zavítali do Domažlic a na Šumavu. Prohlídka chodské metropole začala už ráno před 9:00 exkurzí ve firmě Lintech. Kolona vozidel se na 10:00 přesunula před budovu vyšší odborné školy, obchodní akademie a střední zdravotnické školy. Prezidentský pár byl přivítán lidovými písničkami a předávali se dárky. Tady jsme vám potom připravili zase z Chocka, je to čajový sektor. A tady máte na památku od nás budova, které se nacházíte. Má svoje vlastní kouzlo. Je to budova, která vznikla v roce 1926. Tak a pro pana hejtmana tady máme taky kolář z Chocka. Když pro vás to není taková zásluha. Já se zeptám paní prezidentové, zdali chce jít s námi na besedu, nebo chce oddělený program. Mám připraveny dvě mé kolegyně zástupkyně, které by vás provedly školou. Škoda, že nám počasí nedovolí. My máme okolo školy 4-hektarové arboretum a mysleli jsme si, že vás tam veme. Ale bohužel počasí nám nepřeje. Dobře. Vždycky bývá spousta otázek, takových specifických, kde já vlastně tam jenom sedím a... Už to všechno slyšela. Už to skoro všechno slyšela. Takže se o ní postaráme. My při těch krajských návštěvách se snažíme udělat vždycky takový průřez. Pokud je to první návštěva v kraji, tak samozřejmě na krajském úřadě a kde si s hejtmanem a s jeho spolupracovníky popovídáme o tom, jaká je situace v kraji, co jsou ty hlavní problémy, které tady kraj trápí, s čím by případně jim mohl pomoci, jakým způsobem. Mezi nejčastější otázky pro hlavu státu patří ta ohledně přijetí eura. A taková zazněla i jako první od studentů. A jaké vidíte tři hlavní pozitiva přijetí eura, když to vypadá, že koruna bude stále stabilní a lidi v ní docela silně věří? Když se pustíte do debaty o euru s ekonomy,
Tak je to debata, která nikdy neskončí, protože všichni budou mít hromadu naprosto relevantních argumentů. A ať už to budou lidé zastávající přijetí eura, anebo odpůrci, tak jejich argumenty budou do značné míry pravdivé. Ta negativa z pozitivy se v podstatě ruší. Ten hlavní důvod, proč přijmout euro, je spíš politický. Poslední zastávkou v Domažlicích bylo náměstí. V restauraci U Kulináře bylo připraveno setkání se starosty při společném obědě. Návštěva hlavy státu je vždycky obrovskou událostí každého města. Jsem velice rád, že do Domažlic také zavítal prezident Petr Pavel. Ostatně nebyl tady poprvé, byl tady v předloňském roce dvakrát, ale to ještě nebyl tedy prezidentem v rámci předvolební kampaně, anebo ještě před tou předvolební kampaní nás navštívil. Prvně navštívil kulturní centrum Pivovar Domažlice. A po druhé jsem se měl tu čest s ním setkat právě v restauraci U Kulináře, kde se i letos jeho návštěva konala, tentokrát však již jako prezidenta republiky. Z Chocka poté státní delegace odjela na šumavské Srní. Tam byla návštěva Plzeňského kraje zakončena. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.